Každý z nás trenérů se občas ocitne v situaci, kdy není snadné učinit rychlé a správné rozhodnutí. Kdy potřebuješ víc, než jen hodnotit hru podle skóre nebo pocitu. Kdy chceš vědět, v čem ztrácíte a kde jste naopak lepší než soupeř. Zápasy jsou plné detailů, které rozhodují o vítězství. Jak ale vybrat ty správné? Existuje způsob. Představujeme Goal Hunter, nástroj, který vám přinese kontrolu nad hrou. Poskytne ti informace o hře vašeho týmu i soupeře a také o výkonech jednotlivých hráčů. Uvidíš, kde ztrácíte a zároveň objevíš nové příležitosti. Analýzu zápasu zvládne každý. Člen realizačního týmu přihlížející na tribuně či kdokoliv po samotném utkání. Díky Goal Hunteru propojíš svůj pohled na florbal s herními fakty a proměníš je v konkrétní výsledky. Goal Hunter, analýza, která mění hru.